vidím jako po letu. Můžeme? Tak, dobré odpoledne. Já vás teď rád děkuji, že jste si udělali čas na moje povídání, nebo spíš jak to možná nenechal jenom jako povídání, spíš bych to pojmu trošku jako diskuzi, ale možná trošku nějaký úvod. A tato zhruba 20 minutovka by měla být o soutěžení, vůbec o nějaký mojí cestě z baristy roku na mistrovství světa, který se teďka konalo v Dublinu. Spíš o tom, co soutěžení obnáší, protože spousta lidí vlastně vidí ty soutěže, ale pořádně třeba neví, co se tam hodnotí, nebo o co ty soutěži jde. Takže já bych spíš se teďka zeptal, jestli tady někdo, kdo soutěžil někdy, někdo, kdo třeba hodlá soutěžit. Super. Jo? Takže já bych potom spíš byl rád, kdybyste mi kladli otázky, nebo mě třeba potom jakoby trošku směřovali, co by vás potom soutěžení zajímalo, protože je to hodně komplexní. A potom po mně je tady promítání filmu Coffee Man, který je o loňském mistrovi světa a je to komplet o jeho přípravě na to mistrovství světa, která byla ohromná. Vidíte, že vlastně soutěžení je sport. Vlastně soutěžení jako barista roku, to je v podstatě sport. Máte score sheet, kde máte daný nějaký body, který vy musíte naplňovat. Jenom já představím tu soutěž, tu kategorii barista roku. Máte 15 minut na to připravit 3 drinky, v podstatě ve 4 porcích. Máte tam 4 smoothierecký porce, který servírujete espresso v kombinaci s mlékem. To je novinka oproti předchozím letům, že vlastně se zrušilo cappuccino a momentálně to libovolný drink na bázi espressa a mléka. Znamená, můžete zvolit větší či menší poměr a tak uspůsobit to množství mléka dané kávy. A třetí kategorii je tzv. Signature drink, v podstatě nějaký jako koktejl na bázi espressa. Základem této soutěže je vlastně vybrat si nějakou exkluzivní kávu, nějakou fakt výjimečnou kávu a vy tam v těch 15 minutách popsat. To znamená nejenom jakoby si to připravit, ale popsat, proč zrovna tato káva je ta nejlepší, kterou ty porci můžou ochutnat. A proč zrovna tato káva funguje jenom s těma ingrediencima, který používáme. Máte na to 15 minut, kdy musíte všechno stihnout, vlastně, co se hodnotí. Máte 4 senzorické porce, kteří hodnotí chuť. Vy jim říkáte nějaký příběh a zároveň musíte představit tu kávu a říct, jak bude chutnat. Musíte jim říct, jak ta káva byla zpracovaná, jak byla pražená. A všechny tyhle informace ty porci potřebují stáhnout na tu výslednou chuť. To je třeba dobrý pro lidi, pro vás, kteří chcete třeba soutěžit, je, že všechny informace, co říkáte, navažte na to, jak se to projeví v té chutě. A nejen, že to musíte teda představit a musíte se tam objevit, a zároveň to musíte zvládnout technicky dobře. A co mi třeba pomáhá při soutěžení je to, že tomu dám nějaký příběh. Je vlastně celých těch 15 minut provádím nějakým příběhem. Je vlastně si dám nějaký ústřední téma, který vybírám podle dané kávy třeba. Na letošním baristovi roku jsem se věnoval tomu, jak když jsem začínal s kafem, tak jsem byl hodně zaměřený jenom na to kafe. Vlastně jako nezajímalo to okolo v té kavárně. A v průběhu let, jak pracuji v kavárně, tak jsem si uvědomil, že mnohem důležitější je kontakt s tím zákazníkem. Takže vlastně skrz ty drinky jsem se snažil ukázat, jak třeba pracuji s těmi zákazníkama. Takže
je dobrý to navázat na to téma, protože se to těm porodcům jako i lépe poslouchá. A příprava na baristu, říkal jsem, že vlastně je to sport, nemá to s prací kavárně za tolik společného, protože musíte se tady být přesně těch 15 minut, všechno musí být natrénovaný na vteřinu. Takže já, když se začínám připravovat na soutěž, tak to začíná zhruba 2 měsíce před samotnou soutěží, kdy už si začínám poohlížet po kávě, kterou použiju. Respektive, jelikož pracuji pro pražírnu Dobroshop, tak my už potom nakupujeme speciální kávy na danou soutěž a 2 měsíce před soutěží je začínáme právě pražit a vydávat. A vlastně já se začínám vybírat kávu a začínám vymýšlet příběh nebo téma, se kterým bych to chtěl spojit. A co se dá do té doby dělat, než mám třeba vybranou kávu, je to, že začnu trénovat techniku. Technický score sheet jsou nejjednodušší body, které člověk může získat. Pro technický score sheet je to 71 bodů krát 2. A jsou to body, které získáš za nic. Jenomže dobře a konzistentně všechno opakuješ. Takže tohle se dá trénovat do té doby, než mám celou prezentaci. Asi řeknu, espresso by mělo plně, v espresso by se měla plně odrazit ten původ té kávy, mělo by se tam plně odrazit ten způsob zpracování. V mléčném drinku porci hledají balans mezi tím espressem a mlékem, aby ten nápoj nebyl příliš mléčný, ale aby byl krásně sladký. Proto se teďka uvolnily ty pravidla, protože pro některé současné kávy, jako jsou promité gejši, určitě jste se s nimi setkali, gejša úplně jako hodně jemná až čajová káva s takovými sladkými tóny, třeba cukrový vaty, tak oni se skrz toho 150 ml cappuccino špatně probíjeli a nebyli tolik cítit. Takže díky tomuhle trendu se zrušil tradiční cappuccino a díky tomu třeba u té gejši můžete použít menší množství mléka, aby byla cítit. Takže vlastně v tom drinku se snažíte najít nějaký balans. A v signature drinku nejde o to, třeba vytvořit jeden jakoby chutný drink. Jde o to, abyste z té dané kávy vlastně těma ingrediencima v podstatě tu kávu ještě povýšili. Že každá ta ingredience by tu kávu měla ještě jakoby vylepšit. A tady porodci hlavně hledají nějaký jakoby nový způsob. Hledají třeba nějaké nové a nepoužívané techniky. Vlastně tady v těch signature drinkcích obzvlášť, když se o tom podíváte na mistrovství světa, se prezentují třeba nové metody zpracování, nové vůbec jako postupy. Je třeba, jestli se tady teďka na Aleši, tak on zmínil Meta Perga, který způsobil trošičku revoluci v používání mlýnku, kdy on na svém vystoupení v roce, myslím, že to 3 roky zpátky, použil klasický obchodní mlýnek, který firma Malkinek přestávala vyrábět. A najednou použil na espresso. Použil ho v signature drinku, jenom jako, že udělal hodně dlouhý espresso. A v podstatě myslím si, že jsem umístil druhý. A najednou to byl ohromný boom. A všichni začali kupovat ty mlýnky. A v podstatě v každé kavárně teďka na světě ho najdete. Takže je to vlastně způsob, jak vy můžete prezentovat nějaké novinky a oni se nejrychleji potom aplikují. Sasha Sestich, který vyhrál loňský mistrovství světa, se prezentoval nový způsob zpracování kávy, ve kterém se inspiroval z vinařství, že vzali kávu, zavřeli do nerazových tanků, vlastně stlačili z toho vzduch a nechali to fermentovat s aromatickou fermentací, nebo už má přidaný CO2, myslím. Takže v podstatě cílem této soutěže je i hledat inovace. Jsou mě třeba, já soutěžím v českém baristovi 5 let. 5krát jsem soutěžil
A letos jsem poprvé vyhrál a měl jsem možnost jít na mistrovství světa do Dublinu. A konečně jakoby porovnat tu úroveň českého baristy, nebo vůbec ten styl toho českého baristy s tím světovým. A největší rozdíl podle mě je v tom, že na české úrovni je to v podstatě soutěž jednotlivců. Prostě já se rozhodnu, že budu soutěžit, najdu si kávu, začnu se připravovat, ale známým ukážu to vystoupení, zeptám se jich na jejich názor, dám jim na kávu. Ale je to, jako přijedu na tu soutěž, jsem tam v podstatě sám, nebo je tam se mnou nějaký kamarád. Ale na té světové úrovni, to je normální soutěž týmu. Tam přijdete k tomu přípravnému místu toho soutěžícího a je tam on, a je tam s tím dalších 5-6 lidí, kteří mu s celou prezentací pomáhají. Připravují mu věci, leští mu věci, vydají harmonogram. Protože toho, co musíte stihnout na místě, je spousta. Třeba pro mě to bylo hodně náročné v tom, že my jsme potřebovali třeba v přípravném čase toho stihnout co nejvíc. Protože v každé země, v každém městě jsou třeba jiné podmínky, jiná voda, jiný složení vody hraje extrémní roli na výsledku kávy. Proto my jsme si sebou vezli 5 různých druhů pražení od jedné kávy, aby jsme až na místě během té hodiny, co máme na zkoušení, vybrali tu, která sedne k dané vodě a daným kávovaru. A co nás potom třeba trošku vypeklo, bylo to, že na tréninku byla použitá jiná voda než potom v soutěži, takže my jsme na poslední chvíli, ještě během poslední hodiny, se museli rozhodnout, pro kterou ze 3 káv se rozhodneme. A to samé mléko, jelikož tato soutěž se konala třeba v Dublinu a my jsme tam byli s nějakým předstihem. A my tady sice používáme nějaké mléko, ale já bych ho tam nedokázal dovést v té formě, ve které by bylo super a chutnalo dobře. Takže my jsme během té hodiny, co jsme vybírali kafe, jsme ještě museli vybrat mléko, které z toho kávu bude chutnat dobře. Mléka v Irsku jsou neskutečně skvělý. Proti tomu český Nikam má nějakou vodu. Oni jsou prostě plný, sladký a chutný. A najednou ta chuť toho kapučína byla diametrálně odlišná, než jsem mohl ochutnat vůbec tady u nás. Takže my jsme se zase museli třeba těma deskriptorama a tím receptem komplet přizpůsobit až na místě. A vlastně jsme během té hodiny zkoušeli 7 mlík. Takže vlastně jsme vybírali z 5 káv a ze 7 mlík, takže si vlastně představili, že je spousta kombinací. A tohle to člověk sám nezvládne. Potřebuje prostě tým lidí, který mu s tím pomůže. Spíš mě by zajímalo, protože já vím, že pro spoustu lidí je to vlastně jako 15 minut, kde ten člověk stojí, něco říká o kávách a servíruje. A spíš by mě zajímalo, jestli když sledujete soutěž, co vás by zajímalo o tom soutěžení, co byste si chtěli dozvědět. Ano. Jak se vedlo té vodě, je možnost peněz si vlastnou vodu? Není. Jsou vlastně daný pravidlama pro všechny stejné podmínky. Že je jeden typ kávovaru, na kterém se soutěží, to víte dopředu. Jsou daný velikosti košíků a firma, která je vyrábí, zase víte dopředu, takže to můžete takový na tom trénovat. A voda má daný parametry, ale je to daný vlastně jakoby rozmezí, že vy si nikdy nevyrobíte stejnou vodu, máte tam jakoby rozmezí, jakou může mít nasycenost. Máte tam daný přesně jakoby množství těch minerálů, v jakým se to může pohybovat. Takže vy si nikdy nevytvoříte vodu, která bude stejná. Proto až na místě se musíte rozhodnout pro danou kávu. A od letošního roku je daný taky mlýnek, že můžete použít od jedné značky buď ten model, anebo ten model.
do současné doby to bylo volný. Takže tyhle takové technické podmínky jsou pro ty soutěžící stejný. A už jenom hraje právě to, jak je ten člověk se schopný na to adaptovat a pracovat s tím. A zde mají zase jakoby výhodu soutěžící, kteří mají silný zázemí za sebou a jsou schopní třeba ten mlýnek pořídit, aby ten člověk na něm mohl trénovat, protože u espressa podle mě mnohem větší roli hraje samotný mlýnek než espresso kávovar. Jak když spousta lidí klade velký důraz právě na ten kávovar a mlýnek hraje nám to doplně. Tak kdybych si měl vybrat, tak já si koupím první mlýnek a k tomu podle zbytku peněz skoro jako kávovar. Protože ten mlýnek, to je ten přístroj, který vám ty zrna rozemele na ten prach a vy potřebujete vlastně ty částice, které budou mít konzistentní velikost a tvar, aby se dobře extrahovaly a aby se vlastně stavovaly celý víc. Ano. Jak se vybírá ta káva do soutěže, nebo podle čeho se vybíráte, nebo jestli jdete třeba přímo na tu plantáž, nebo jako... Káva do soutěže se vybírá těžko. Je to jakoby dlouhý proces. A musí se na tom myslet vlastně i dopředu, protože je to sezónní záležitost. Takže my když víme, že soutěž je, teďka třeba česká soutěž je na konci ledna, tak musíme dopředu vědět, který kafe nám vlastně v té době budou jakoby aktuálně čerství. Protože vy se snažíte mít co nejlepší kávu a některé kávy prostě nestáhnou dobře. A může se nám právě to stáří, to nechcete. Takže vybíráme podle té sezóny. A my v současné době i kávy na tu soutěž nakupujeme, speciálně třeba na soutěž. Jsou to někdy jakoby mnohem dražší kávy, ale se nám to taky vyplatí, protože jsou určitě zajímavý a můžu přežít třeba do ostatní. A pak to není jenom o tom samotném výběru toho zeleného zrna, my si vybereme na základě vzorků, ale je to o tom najít správný vlastně typ nebo správný způsob toho pražení, aby se nejvíce rozvinul potenciál té kávy. Ale zároveň, aby se třeba s tou kávou dobře pracovalo. Je hrozně vlastně těžký soutěžit třeba s kávou, která je výborná, ale je to v takovém malém okně. Protože v té soutěži, v tom stresu, v tom vlastně množství jako ještě proměny, je hrozně těžké se trefit do takového okna. To je důležité to kafe upravit tak, aby vlastně byla trošku, aby to okno kafe můžete trefit jako širší. A tím pádem to kafe třeba je trošičku proměnivější, ale máte jistotu, že bude to dobře. Podlíhá třeba i modním trendům, jakoby tady ty baristické soutěže. Dá se to tak jako říct, že třeba teď je něco jakoby moderní, tak to tam zkoušíte nějak jako... A jakoby odrůda kávy nebo No, v podstatě... Jakože třeba teďka hodně používanou kávu jsou gejši. Jenom se někdo setkal právě s gejšou. Je to káva, která má naprosto unikátní chuťový profil. Často jsou jakoby hodně jemný. Typický tóny právě třeba černýho čaje, taký jakoby cukrový laty, hodně to tak jako bonbonových tónů. A tato gejša je hodně raritní odrůda. Ona neprospívá všude, ale vyžaduje specifický prostředí, aby se tam ten jako profil projevil. Takže nejpoužívanější jsou potom gejši s konami. Odsud ta vlastně gejša pochází. A gejša každoročně trhá ceny na světovým ne na burze, na těch dražbách vlastně na té kávy a posouvá to cenu kávy hrozně nahoru. A díky tomuhle úspěchu na soutěžích různí farmáři se snaží gejšu pěstovat v tom různých zemích. Proto v dnešní době
My se můžeme setkat s gejšou z Kolumbie, můžeme se setkat s gejšou z Kostariky, vlastně každý se snaží tu gejšu pěstovat. A největším trendem teďka v současné době, co se pěstování týče, je také jakoby vzít typickou odrůdu z nějaké země. Teďka můžu dát příklad třeba keňská SL28, kterou vypěstuje jinde. Máme momentálně keňskou SL28, vypěstovanou v Kolumbii. A ten terroir tomu dá zase něco specifického. A to je podle mě momentálně největší trend, je vzít jakoby odrůdu z nějaké země, co si tím myslel v jiné zemi. A jinak těch trendů je spousta. Myslím si, že každý rok se objeví něco nového a něco jako, že člověk si říká, že už se nemůže vymyslet něco nového a najednou jako tam přijde někdo na to soutěž a udělá jako wow. Ale je to hodně o těch inovacích a myslím si, že ve chvíli, kdy člověk jde třeba na mistrovství světa s tím, že ho chce vyhrát, tak je to v podstatě business plán. Ten člověk, jestli vás to zajímá, zašel se, jestli vlastně strávil přípravou na soutěž v podstatě celý rok. Jakoby vybíral kafe, spolupracoval s farmářem na tom, jak se zpracuje, použili ten způsob zpracování, který se vyučil z vinařství. A v podstatě, protože to vítězství na tom mistrovství světa vám dá ohromnou prestiž. A je to vlastně skutečná reklama. Ten rok se stáváte ambasadorem kávy v podstatě na celý svět. Většinu času procestujete jenom po kávových akcích a v podstatě se vám pracovní nabídky hrnou. Ale je to o tom, do toho nacpat neuvěřitelné množství peněz. Když se zeptal, jak moc velký vliv na výsledku mají třeba chutové preference těch rozhodčích, těch porodců? V podstatě ty porodci, oni jakoby jednotliví porodci, respektive ta porota je kalibrovaná. Takže oni několik dní do soutěží, kde se vlastně sejdou a kalibrují se, aby vlastně hodnotili tu kávu stejně. Jsou prostě daný nějaký takovýto standardy, který jsou považovány za to, že ta káva je jako dobrá a na tomu se drží. Ale není to jenom o těch chuťových preferencích, je to i o mnoha spoustech věcí, o tom, že třeba ta káva může chutnat skvěle, ale ten soutěžící tam dá třeba trochu jiný popis a najednou to ztrácí hrozně moc bodů. Takže jde o to, aby ten soutěžící tu kávu znal tak dopodrobna, aby přesně řekl, jak bude chutnat a aby tak chutnala opravdu. Ale chuťové preference doloženě jako nehrajou takovou roli. Takže by měly být skalibrovaně, aby všichni hodnotili stejně. Ještě jsme měli do závěru. Já jsem se ještě chtěla zeptat na ten příběh, který k tomu jako povídáte, jestli pochopila jsem, že se to jedná jakoby o chuť té kávy a co všechno tam jakoby vetknete do toho příběhu, nebo jak je to vůbec těžké? Nemyslím třeba jako příběh, jako vyloženě třeba jako pohádku, když někdo dělá i takový jako příběh, jako že vypráví, ale spíš nějaký téma, kterýho se držím. Protože když řeknete servíruju espresso a bude chutnat tak, servíruju cappuccino a bude chutnat takhle, a servíruju signature drink a to bude chutnat takhle, tak může být takový dobrý, ale je třeba i idiot, vlastně, nebo mě to pomáhá v té prezentaci, že se mi to mnohem hezčí mnohem příjemně zprezentuje, že to má to téma a zároveň vlastně v těch 15 minutách to je často o nějakém sdělení, že vlastně během těch 15 minut můžete říct nějaký svůj, vlastně jako, nějaký jako, v podstatě jako nějaký poslání, nebo že během těch 15 minut se to prostě dá
podstatě by tam mohlo jít víc o zhodu jako by toho příběhu a prezentace té chuti, že jo, třeba gejša v podstatě na espressu se naprosto liší od ostatních kávy, se dalo říct, že jo. A kafe třeba před 10 lety na soutěžích bývalo určitou, jako než se objevila gejša. Jo, tak býval nějaký, ne standard, ale něco, co ta porota vyhledávala. Teď si představím ten přerod mezi klasickou kávou, jakoukoliv jinou, a gejšou, tak to je obrovský skok, jo, a přece jenom ta gejša třeba na tom espressu fakt chutná jinak. Jo, už všechny ty úrovně, takže tam to pravděpodobně by mělo být víc o té kombinaci prezentace té kávy. A je to přesně, když zvolím nějakou takovou raritní odrůdu, no, tak vlastně třeba u toho jednoho drinku máte minutu na to představit, ale když to vlastně protknete celými těma 15 minutama, tak máte vlastně ten prostor říct vlastně, proč je to tak unikátní, co zatím jako je, co vlastně třeba tu historii toho, nebo přesně jakoby vyzdvihnout tu raritnost té odrůdy. A právě v tom signature drinku se snažíte právě tu raritnost ještě jakoby povýšit. Takže to jsou všechny 3 drinky jako z jednoho kafe. Nemusí být. Nemusí být. Ale pro mě, já jsem zjistil, já jsem první rok měl jednu kávu a espresso a jednu kávu třeba na mléčný drink, protože to sedlo. Ale dospěl jsem k tomu, že pro mě je jednodušší použít jednu kávu na všechny 3 drinky, protože mě třeba osobně to ušetří i spoustu času, protože vy každou kávu musíte podrobně představit. Odrůdu, způsob zpracování, farmu, datum sklizně, datum pražení, pražící pravidlo a všechno ještě, jak se odrazí v té chuti. No, a jestli to musíte představit jednou, anebo dvakrát, tak to najednou hroznost času. Jakože samozřejmě se to zvládnout dá, ale pro mě je mnohem jednodušší vybrat si jednu kávu, kterou představím, a pak mám spoustu času na ostatní věci. Že já jsem vlastně mám rád, když ta prezentace je spíš jako trošku klidnější, než je to musíte jako hodně poslouchat. Když jsem taky prezentace měl, protože jsem tam napsal hrozně informací, ale pak to bylo hrozně jako ve stresu a rychlý. A to se naučíte potom i s tím, když víte, jak třeba probíhá to porodcování, že ty porodci, oni mají 15 minut na to, aby vás poslouchali, všechno si zapsali, až je to ochutnali. A když to do nich hrnete, tak oni sami jsou taky ve stresu, až pak se jim to hodnotí. Ale když děláte takovou pohodu, tak si máte jen čas, tak oni jsou víc v pohodě, protože oni nejsou ty, co vás jako chtěli jako negativně hodnotit. A oni se to snaží najít právě to jako to nejlepší. A když je na to ten klid a čas, tak jsou v pohodě a myslím si, že se to pozitivně odrazí k tomu hodnocení. S těma mlýnkama, to bylo tak, že jsi tam přinesl svůj mlýnek se svou kávou, jsi to tam nastavil podle stroje, ale teď, když se teda dalo, že bude nějaký daný typ mlýnku, co to znamená? Bude tam možnost si půjčit ten mlýnek? Jo, určitě. Jako vždycky, a to bylo vždycky na každé soutěži byl sponzor pro ty 4 roky, pro prostě opravdu 4 let, kdy byl sponzor, který dodává kávovarek, je to Victoria Arduino The Eagle, a byl sponzor, který dodává mlýnky. A to byl Malkenik K30. Ale jelikož, myslím si, že ten krok je hlavní jako taky kvůli tomu, kvůli financí, protože ta samotná soutěž je ohromně drahá a najednou jakože, když všichni si přinášeli Nova Simone Limitos, tak ten Malkenik tam ztrácel vlastně tu exkluzivitu a vlastně ty sponzoři podle mě nechtějí potom dávat tolik peněz, jakože když mají to výsostní postavení, takže díky tomu. Někdo říkal, že to je krok zpátky, ale podle mě to zase tak jako krok zpátky není, protože bez těch sponzorů to prostě nejde. Bez těch sponzorů soutěž neuděláš.
protože přesně tak, a je to jejich možnost prezentace, takže oni se snaží stejně se jakoby předbíhají a potom vlastně technologie jdou dopředu, že soutěží něco. Takže tam jako to jsou chtěli svůj ne? Což my jsme udělali, že který znáš, který víš, jak je který ví, jak přesně to nastavení, anebo máš možnost si na výsledek učit na celou dobu a vyzkoušet se na svůj orgán. Někde se dalšího soutěžení nebo vůbec Já bych se chtěl ještě spýtať, jak si byl spokojný so svým vystúpením. Respektíve možno, že s umiestnením. Ja som řekl, že to vystúpenie bolo veľmi dobré práve. A čo by si spravil inak? Jo, to moje umístění s ním spokojený nejsem, hlavně nemůžu být, protože to bylo, nevím, ani někde mezi 30. a 40. místem, a 39. Protože jakoby moje ambice byly dostat se třeba do finálové 12, což se třeba mě Radovi podařilo. A vím, že to jako je reálný, ale já jsem měl jako třeba drobný technický problémy, který mě srazily spoustu bodu dolů. A myslím tam nějakým způsobem, nevím, vlastně, když si nám nastavíte čas, podle kterého ten míněk mele, a je to určitý množství kafe. A já jsem jako udělal první set espresso, mlelo by to prostě těch 20 gramů jsem chtěl, na páku, a najednou to jako asi 40 gramů. A v tuhle chvíli jsem takhle trošičku rozmatkoval, takže jsem vlastně musel tu kafe vlastně jakoby sundat z toho, abych, protože když bych dal víc kafe, tak to espresso bude chutnat jinak, já nevím jak, a pravděpodobně nedobře. Takže já jsem musel jako vyhodit třeba 10-20 gramů pryč, a tím se mi zvýšil jakoby odpad, což znamená vody dolů. Zároveň jsem, jakož to bylo rozhozený, tak každý namletí jsem udělal trošku jiným způsobem. Že jednou jsem to trefil a naměl jsem tam 20 gramů, jednou jsem tam naměl 17, tak jsem ještě pomohl domýval. A zase měl jsem stržený vody za konzistenci, protože ty techniční poradci chtějí, aby se pokaždý dal něco stejně. Takže tohle to mi jakoby strhlo hodně z bodů, jak jsem říkal, technické body jsou zadarmo. To je to přes 70 bodů, který v podstatě dokáže natrénovat a máte zadarmo. A já jsem bez technického squashu najednou měl 39, 40, 41 bodů. Takže jenom těch 30 bodů v této hodně našlapání soutěži vás hrozně sune dolů. A hodně lidí mi říkalo, že vlastně nevidělo, co se stalo, že to tam jako není poznat, protože je to zase trošku o té zkušenosti, nedat to vědět, nedat to moc dát najevo, protože třeba ty senzoriční poradci vlastně nevědí, oni to nevědí a zase ty technický třeba hodnotí aspoň v nějakém celkovém dojmu, jak vy se dokážete poradit s nějakou nestandardní situací. Takže je důležité nezmatkovat, nezačít se omlouvat, že tam mám nějaký problém, ale prostě dělat jako, že vím, co dělám a že je všechno v pohodě. Takže tohle se mi jako relativně povedlo, ale jsem stržený hrozně do bodu. A taky vlastně signature drink. Já jsem dlouho jsem čekal vlastně s připraveným vozíkem, než jsem se šel připravovat. Protože to mělo nějaký spousta soutěž. A já jsem měl studený drink, ve kterém velkou roli hrál led. A mně se ten led během toho čekání vlastně víc roztál, byl teplejší. Když jsem potom pominoval s tím drinkem, tak mi ten samotný signature drink hodně naředil, takže ty chutě byly hodně slabý. A v tom signature drinku musí být espresso jako
dominantní chuťově, ale on se tam tak to začalo ztrácet, bylo to naředěný, takže tím pádem šly vody dolů za signature drink. Takže do příště bych třeba víc počítal třeba s takovýhlema jako i katastrofickýma situacema, že prostě musím si vzít sebou nějakým dobrý chladicí box, že když se soudíš skluzí o půl hodiny, tak se mi tam to neroste. Nebo vlastně třeba ten waste, který já jsem měl, ten odpad z toho kafe, kdybych si v tu chvíli vzpomněl, že je dobrý znát prostě pravidla dopodrobna, od zhora dolů, od zdola nahoru. Protože já tím, že jsem to z toho portafiltru jenom odsunul do koše, tak to byl odpad a vůbec tuhle kávu. Ale kdybych řekl, že jsem měl třeba jakoby technický problém, že tu kávu vysypu a námil si znova a měl bych tam těch 20 gramů, to by si nepočítal jako odpad, protože to počítá jako jen odpad z té použité kávy, daný drink. Takže tohle to byla jako výrazně moje chyba, že vlastně tohle z těch pravidel nedokázal aplikovat. Takže je to o tom ještě více pravidla. A to je základ, znát score sheet, znát vlastně za co jsou body a za co se strhávají. A důležité je třeba někdy najít balans, že radši ztratím 2 body tady, ale přinese mi to 4 body tady, které jsou ještě víc násobený. Takže kolikrát se dá prostě něco schválně na tom ztratit bod, aby to získal na něčem jiném. A je to přesně o tom, prostě je to skoro soutěž, jak jde o body, musíš plnit ty okýnka s těma bodama, ano, ne. Něco dalšího, nebo nic třeba dalšího ke kávě. Hodně lidí se mě ptá, jestli vlastně co mi to soutěžení dává, jestli mi stojí měsíc, 2 příprav za těch 15 minut. Stojí. A já jsem začal soutěžit po půl roce, co jsem začal pracovat s kávou. A ono vás to hodně vycenuje. A vlastně nějaká jakoby efektivita práce, rychlost, nějaká hygiena. A myslím si, že i to mě jakoby posunulo hrozně moc rychle dopředu. Takže jsem soutěžil a že jsem se naučil nějaký efektivitě. A zároveň soutěžení vás neustále nutí sledovat trendy a zkoušet nové věci a neustále se jako vzdělávat. Dává vám to další možnosti poznávat další věci. Díky tomu, že jsem vyhrál, tak jsem měl vlastně, jsme jeli vybírat kávu a to země původu, takže jsem vlastně poznal, jak se tam ta káva zpracovává a to jsem otevřený toho příběhu. A v neposlední řadě soutěžení je to reklama. A je to reklama pro tu firmu, za kterou soutěžíte, pro tu každý kávu, za kterou soutěžíte, a je to reklama i pro vás. Takže vám to potom třeba přináší pracovní nabídky. A v neposlední řadě je to ohromná zábava. To se na těch soutěžích se potkáváte s lidmi na stejné vlně, můžete jako vyvíjet nějaké zkušenosti a lidi okolo kafe jsou hrozně jako fajn lidi. A díky tomu, že já potom s tím soutěžím i cestujete, tak poznáváte nové země, nové lidi. A mě na to baví. Na kafe mě hodně baví ty lidi. A tak můžu to lidi. Je to já děkuji.